New drivers, new cars, and a new Formula One season. But it's the same Albert Park that we've come to know and love for more than two decades now that hosts the first round of a 21 race championship, taking us from here in Melbourne, Australia, across the globe, before we eventually reach the season finale at Yas Marina Circuit in Abu Dhabi. Here's the track then, 16 corners, 6 to the left and 10 to the right. They make up the 3.3 miles around Albert Park Lake, with turn 1 and 3 providing the best opportunities to pass. I'm joined today in the commentary box, as I will be throughout this season, by a great racing driver, former F1 competitor, man who was world champion once upon a time as well, and an all-round top chap. It's the one and only Anthony Davidson. And tell me, here we are, first Grand Prix of the season, the first time racing these cars. So what are the big questions that need to be answered here, in your view? First of all, Crofty, and thanks for the glowing introduction. I just want to say, it's a real privilege to be here, and I can't wait to see what this competitive field has in store for us this season. Now, to answer your question, obviously there's the question of performance in race trim, but really this is going to be all about reliability. It's the first Grand Prix of the season, don't forget. Pushing all your new components to their limits. Formula One cars are full of very sophisticated but also very sensitive technology. So the most important thing today is to get to the end of the race, keep everything in good condition, and try to stay out of trouble while you're at it. With that then, let's run through the grid order. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion. And P2 goes to Daniel Ricciardo. A strong showing from the Australian. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Verstappen, Lewis Hamilton, and Hülkenberg, Magnussen, Perez, Alonso, and Roman Grosjean. Bottas, Hartley, Esteban Ocon, and Leclerc, Gasly, Sainz, Stoffel Vandoorne, and a Williams. Ericsson and Lance Stroll rounds off the grid. Zdravím vás, jsem FB Sešerzadu, a dneska vás vítám na začátku třetí sezóny. Ne, tady jsem zůstal na Williamsu, ale řekl jsem, že nedojedu do konec sezóny se stejným týmem. Že bych chtěl, že přistoupit v průběhu této sezóny. Ale začátek se mi vůbec nepovedl, startuji až místa 18. Na které se posunu díky penalizaci Lance Strolla. Dobře jsem teď spojil tu penalizaci až kůvalem se kouze s Carlosem Sainzem. Třetí zatáčku jsem skutečně zmluvil. Tady Grosjean víno vědoval. A do prdele, poškozené přední křídlo. Takhle se mi to povedlo, ty vole, mám tady. Četukal s Žánem. Dostavil se posunul na 12. místo. A corner cutting. Start, keep it up.
Ty vole, Hartley! Okay, box, box, box. We're adjusting the strategy. Come in this lap. Are you alright? Engine off, engine off. No, a další frisbee zase. A new strategy is available on the MP. To jsem nechtěl! No, teď se oni ztrácí na Bedna Hartleyho. Ale musí se bude hudat na Grosjeanu, Grosjean se ho stáčí. Grosjean se čupl o mě. A vyplání se vtykal. Vole, já dostal usvěk. To bylo úplně safety car, no to si mi dělá. To si děláte prde už. Do prdele, to si zemí. A to rána. Na budoucí si jsem zareagoval na konec země, jsem říkal, aby vyjedu mimo tráča. Já bych se vracil, vracil mě šádle kléka. Už se to všechno sype. Tady má spoustu stavu mě pojel, mě kdo zadrý. Pravděpodobně zapříčinil. No, startu se nahátil ho hodně. Jsme tebe ve čtím kole z 15. A začít to moje nejlépe rozjité dva mistři světa této hry, Sebastian Vettel a Daniel Ricciardo. Tak jak se mě dotahuje. Tak já jdu na domácí půjče, zajímavé nejrychlejší kolo. Teď ale se byla Kimi Räikkönen, Daniel Ricciardo vede na domácí půdě. A problém. Nikdo nám odstupuje. Jestli je to, pojďme se na něj podívat. A je to Marcus Ericsson. Marcus Ericsson, to je jako jediný
jediného porazu v kvalifikaci nám končí. A zvedají tady za Perezem. Uvidíme, jestli je to jako bylo technika. No a Marko se tam odstupuje. Již ve čtvrtém kole sezóny. Jeho tým několika šár, jaké je těsně za mnou. Si zvýším přítlak zase. Ale Charles by mi zase lepší výjezda! Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. A ještě ten se stalo s Force Indie. Tady dojde ke kontaktu mezi mnou a Leclerkem. Ale nevypadá to, že by to Pérez nějak schytal. Zjistilo mi to změna, ano! Zajedu do boxu okolo dřív. Že ta sučitě vlaky kvůli odstavenému vozu Markuze Eriksena už jsou pryč. Taká. Jsme v boxech. Zatím jediný. Věcí dva. Tak a teď všichni na těch superstartech jdou až do cíle. Teďka pořádně tlačí na pilu v tomhle kole. Uvidíme, jestli mi tohle to vyjde nebo ne. Ježiš, no to tak, to se zmrvil. Zase smyk. Na stejném místě.
O něco se teďka bude zdržovat v boxe. Předu. No tak tady se pomoci nedočkáme. Jste zvědavě, co se stalo? Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Tak to nakonec nic moc nebude. A tady pes! Co se tady stalo? Co se stalo? Ale Sergio Pérez tady vrazil do Williamsu Lance Strolla. Cože, jak to speeding under safety car? Ježiši, no. Tak to se tady víc než dost. Tady má výží Sergio Pérez. Kde pomáme? Mistra Strolla? Ne, tady jsem já. Kde je Stroll? Tady je! Ale on ne... Toho se tady roztočil. The safety car is waiting for the leader. You may overtake it. Overtake the safety car. A Lance Stroll zdá se končí v závodě. Uvidíme si. Podle mě Pérez určitě ještě jedno zajede do boxu. Co to dělá? Co to vyváděl, Sergio Pérez? To pak nemá křídlo. A to nechápu. A už si budu říct, tak co je sami pojede, dojelo se vtyká. A já se tady přes boxy dostanu přes Fazindy. Ano! A v boxech i okruh tímový kolega Sergio Pérez.
Jest to nieprawda, ale wypada, że to jest jakiś chyba Lance Stroll, który... Uvidíme, Jeffe. Uvidíme. Jestli zajedu nebo ne. A nechci potrudit. Vše tam se tam je Brandon Hartley. As. Ty vole, Fernando. Ještě nevím, Jeffy, ještě nevím, čekají na Sergio Pérez. Můj zájdu do boxu z místa 11. takže nic nestačím. Tady pokud nezájde si chci tohoto kola do boxu. Sivka zůstává na trati, já jedu do boxu. Daní je to teďka hlavně stěnou před Pérez. Fandon, nasusnal jsem si přede mnou, no a Pérez, ten jde přede mě, ten jde přede mě. Zároveň tady vypadne Lance Stroll a Marcus Ericsson. Tak zavírám tím celé startovní pole. Right, pick up the pace a touch, please. We need to close to within 10 car lengths of the car ahead. Okay, let's get ready. A se říká zajel na konci tohohle kola do boxu. Pojďme se připravit na... Sprint! A šest kol! Dále nepředjíždět. Tak, zelená vlajka, jsi šlápnou bezrník. Podpůjde se tam Staffel van Dol. Já také ale ztrácím na Pérezi. Pánom se zatím brání před Pérezem.
to go to Tinka, I jsem všechno do dne. A to je zase mnou trak. Ale minko jsem před jenom můj doba. Problém přede mnou. A Kevin Magnussen! Sakra práce! Co tam bývá, co si vyvážil Kevine? Defekt! Levé přední pneumatiky na obozek Kevina Magnussena. To je velká škoda. Fóra, já o něm vím a že vrazím do něj, no jasno. Nek zase. To mohu se nás velká ztráta, škoda. Okay, clear. A jsme zase. To vypíje úplně to ERS-ko. Hlavně je počas zůstat nádný za Romana Grosjeana, mého rivala. A smyk! Ale měl jsem lehkej smyk. Myslel jsem, že to... Prostě jsem projel tu rozdáčku blbě, na velký pokus mi to teď povedlo. A na čele dva tandemy. Red Bull a Ferrari. Protože má před sebou pěla a střel svého krajana. Viděl resko. Tak ne. No pak Grosjean ho má. Zapomněl jsem dělat ten detekční bod. Já mám aspoň low.
A přijeme už se to mele, staň v kasy! Souboj mezi nimi. A já už se také přitáhl. Teď jsem si výrazně blíže. A jsem před Grosjeanem. Tohle jsou by Karl Sainz, pěn kasy. Už nás je jen jak Lomín Grosjean, tak Stoffel Vandoorne. Jesse, souboj mezi Gaslym a Sainzem. Dneska nemusím překvívat, ještě na hot lap režim. A problém! Problém, je to Ferrari, s kterýho Raikkonen končí. To je Red Bulli, Fesabel Ricciardo. Já jsem ještě na první místo a Kimi Raikkonen vrazil do australského závodníka Daniela Ricciardo, domácí závodník vypadává a Kimi Raikkonen. Vlastně to myslíš, že to by vyprovokoval Max Verstappen, který zautočil na Daniela Ricciardo, který to prošel tý škvělejší stopě a na to Kimi Raikkonen nedokázal něco zareagovat a vrazil do australského závodníka. Ricardo Sainz pěl gasy. S Renaultem Karlose Sainze. To jsem posral zase. No, další průšvih. Zkusím tady. Tady bude výrazně pomalý Ricciardo. Já Ricciardo se přijde mimo trať. A zase. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Ne, to znamená konečnou pro mě. Illegal. A jo, já... Zase to samé. Ricciardo tady je výrazně pomalu. Dobře, já se díval dozadu a nedal, nezareagoval na Pierre Gaslyho a na tu zatáčku. Co to Carlos vyváděl? Kdy se zašla kláva? Záška do Zauberu Charlesa Leclerca. Okay, clear.
že se pořadil na jedničku a už jsem desátý, to znamená na bodu. Jo, pak už další diplomatiky už se tady jsou použitý útasovky. A teď je to chce bod, když ho srazil Kimi Räikkönen. Loňský mistr světa. Tak a Ricciardo má skopené zemní křídlo, já jdu, nejdu. Chtěl se říct, že půjdu do dvě zíby, ale nakonec tam nejdu. Ach jo. Já jsem mimo trať a ubránil před Danielem Ricciardem. Už to ve formě. A my jsme ultrazvuky už taky odcházejí. Už nemám kdo na těch opotřebených pneumatikách. A Veno, ty jsou tak silné, že dokonce bojují s Mercedesem. Ne, Xlo tam nebude! Minimálně jeden, chce se ještě doříct tím, že se svoje danou tu verzi s Mercedesu. Že Renault ty jsou výkostně vepředu než Mercedesy a minimálně Nikola to měl dotazil a zase! Oškozené přední křídlo. Víš, že to je asi můj nejlepší úvodní závod sezóny. To je to, že? Max Verstappen obhajuje loňské vítězství z Austrálie. Tak Ricciardo mi opět sebral bod. Ale já se ještě brání 12. místo před... Nice work, you did well today. I think the boss will be... Desátý? Jak to? Victory for the team from Milton Keynes then, after a quality performance. And I have to... Max Verstappen vítěz. A na svým vítězům Sebastian Vettel a Lewis Hamilton. Jak se mohl dojet na desátém místě? Ale co dělal i tady? Když se měl rozbité auto? Musím teď řadit penalizací. Congratulations to our top three today. Yeah.
So then, it's time to see how this result... Can I get a penalty? Take a second! ...takes over the lead of the driver... ...štutí vazry bude spát jim koupi na... ...Brandon Hartley, ho? Myslím, nejlepší místce, že skvělý úvod pro tohle novozelandžana se mě. Esteban Ocon 8, Fernando Alonso 2, Charles, ten to měl 10. místo, a to díky. Penalizaci Daniela Ricciarda. Ale jo, budu se jen zda si dožel, že Ricciardo dostal tady penalizaci s Sandor Perez, Magnussen a závodně dojeli Kimi Räikkönen, Lance Stroll, Marcus Ericsson a Perez taky 5 sekund penalizace. Byl jsem měl pár postřelů, kde vede Mercedes o 2 body před Ferrari a o 2 bodů před... ...2 body před Red Bullem a o 9 bodů před Ferrari. Pak Renault, Stones of Fossina, McLaren, Zauber. Tak nakonec Mercedes jako jediný tým budoval oběma jezdci. Race Director, pojďme se podívat. Za co, že mají Ricciardo s Perezem penalizaci? A jo, Ricciardo dostal penalizaci 5 sekund, stop and go! Takže tohle byl první zápas sezóny. Já děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.